Tak určitě nejsem momentálně šťastná, jsem spíš nešťastná. Denisa se zamilovala a chce založit rodinu. A vlastně Pavel mi potom řekl, že se na to už necítí, vzhledem ke svýmu věku. Podaří se jí přesvědčit svého partnera? Pavel má bratra. Pavel má bratra, jmenuje se Michal a vlastně jsem se s ním a je mladší. Zeptám se jinak, Denisa teda řekla, Michale, vyspí se mnou a udělej mi dítě? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Denisa je, přátelé, naším dnešním hostem v nebezpečných vztazích. Dobrý den. Těší mě moc. Denisko, můžeme se tykat? Určitě. Tak tykáme si, Honza, těší. Ahoj. Ahoj. Denisa, která, a teď se ptám, je zamilovaná vlastně, není zamilovaná, je šťastná, není šťastná, je smutná, není smutná, jak to s tebou vlastně je? Tak určitě nejsem momentálně šťastná, jsem spíš nešťastná a zamilovaná bych řekla, že jsem asi pořád ještě do svého bývalého přítele Pavla. Tak. Ale tam to teďka nějak nevyšlo. Jasně. A navíc, když jsem říkal na začátku, že toužíš po dítěti, moc toužím po dítěti. Trošku se mi to i splnilo vlastně, dá se říct. Zaklepejme to. Zaklepat. Zaklepejme to, nepředbíhejme. Pojďme rozmotávat ten smutný příběh, který ale už na začátku malinko řeknu, že si vlastně za to, že je smutný, můžeš trošku sama. Částečně určitě taky. Tak, pojďme úplně na začátek, pojďme k tomu, co provází tvůj život. Jak je to dlouho, co se zamilovala? Dva roky bych řekla. Byla to láska na první pohled? Určitě. Kdo? Pavel byl vlastně o 25 let starší a vždycky se mi líbili starší muži, už jenom vzhledem k tomu, že byli vždycky vyzrálí. A chodil, nedělali hlouposti. Nedělali hlouposti, přesně. Hmm. A to mi vlastně na Pavlovi přitahovalo. My jsme si skvěle rozuměli, doplňovali jsme se, fakt jsme byli zamilovaný hodně. Navíc musím říct, a jestli řeknu něco špatně, co jsem špatně pochopil, tak mě klidně oprav, ale ty jsi se s Pavlem seznámila v době, kdy byl rozvedený. Přesně tak, byl rozvedený a z předchozího manželství měl už dvě děti. Mm-hmm. Ty jsou vlastně dospělý skoro, jsou skoro nebo úplně. Dospělo, dá se říct. Tak, toto všechno jsi věděla. Když jste se do sebe zamilovali, to je takový to počáteční, co vždycky u každého spadnutí funguje, to je ta euforie. Mm-hmm. Potom jsou ale věci, které začínají dozrávat a lidi se začnou bavit o tom společném životě. Jak byste si plánovali společný život? Tak my jsme se nikdy nějak konkrétně nebavili, jako jak budeme plánovat budoucnost. Spíš jsme si užívali tu zamilovanost, vlastně začátky všechno hezký a tak nějak po roce já jsem samozřejmě toužila, protože je mi 30 let, takže jsem toužila furt po dítěti, ale začali jsme se o tom bavit až po tom roce, co jsme spolu chodili. A vlastně Pavel mi potom řekl, že se na to už necítí, vzhledem ke svýmu věku a už i kvůli tomu, že měl dvě děti z předchozího manželství, tak se mu do toho, že by měl dítě, moc nechtělo. Yes. A na tom vlastně to pak celý ztroskotalo. Ztroskotalo úplně definitivně. Úplně definitivně, dá se říct, protože já jsem po dítěti toužila, Pavel viděl, že se trápím, viděl to, že jsem smutná. A vlastně mi chtěl dát prostor, udělal takový gesto a rozešel se se mnou. Mm-hmm. Aby si našla někoho jiného. Mi chtěl doporu, nebo s tím, že abych se právě našla někoho mladšího, s kým bych založila rodinu a byla jsem šťastná. Když se s tebou rozcházel, jde to jenom tak se rozejít, jako když člověk miluje člověka a vlastně ten důvod je sice důležitý, samozřejmě. Mít dítě pro ženu, to je ve většině případů to naplnění vlastně nejen vztahu, ale i toho života jako takového. A dokonce je spousta žen, který by chtěli dítě a nepotřebují vůbec toho muže potom. Což ty by si chtěla mít jak dítě, tak ale, jestli to dobře chápu, Pavla. Přesně tak, no. Chtěla jsi mít úplnou rodinu. Tak to původně, ano, přesně tak, s Pavlem. No. Potud to všechno chápu. Co jsi mu řekla na to, když ti dal doporučení, ať si najdeš někoho mladšího? On mi nedal přímo doporučení, ale vlastně mi to řekl takhle.
mu na to neřekla nic, protože on se jevil tak, že je rozhodnutý, takže nějaký přemlouvání o tom, ať to se mnou zkusí, nebo ať prostě se rozhodne jinak, přesně tak, takže to takhle nefungovalo. Já budu takový osobní, protože, jak už říkám, často těch příběhů jsme tady zažili strašnou spoustu a jsou i tací nebo také ženy, které prostě najednou se postarají o to, aby se to miminko prostě podařilo v tom vztahu. Vysadí prášky a podobně. Zkrátka ten muž se to vlastně svým způsobem nemusí ani dozvědět a dozví se to jako hotovou věc. Ty jsi neoperovala tady s touto myšlenkou? Ne, jsem v tu dobu mě to ani nenapadlo. Nechtěla jsem udělat na Pavla podráz, že bych vysadila prášky. A... To se mi líbí. Hmm. To se mi líbí, to je zase hrozně hezký. Já už fabuluju všechny ty věci, které se mi v té hlavě, víš, vždycky honí tak nějak dohromady, ale když vezmu Pavla, jsi říkala o 25 let starší, to znamená, že mu je teď nějakých 55. Hmm. 55, chápu, že u mužů už je to věk, že si říkají, že chtějí mít klid. Na druhé straně spousta z nich v té době ty děti teprve plodí, protože ta dnešní doba prostě taková je. Nebojí se toho. Bylo to čistě třeba z ekonomických důvodů, že se stará o ty svoje dvě první děti a že by to třeba neutáhl s tebou, nebo... Já si nemyslím, spíš šlo o ten věk, a přesně tak, myslím si, že už se na to necítil, spíš. Nelitovala jsi někdy toho, že jste o tom nemluvili třeba trošku dřív na začátku, když jste spolu začali chodit? Určitě, ale na začátku řešíte jiný věci než děti. To je pravda. Člověk musí nejprve poznat, jestli vůbec tím člověkem to dítě chce nebo tak, nebo nechce. Co na to maminka? No, maminka je z toho nešťastná. Ta by mě viděla nejradši s Pavlem, protože má Pavla ráda. Myslí si, že o něm, že je prostě charakter, spolehlivý. Hmm. Pavla měla ráda, no. Jako správná chvíli jako správ, by to byla. Přesně tak, no. Na něj nedala dopustit. Musím říct jednu věc, která je svým způsobem výjimečná. Ty pořád žiješ s maminkou, žijete v paneláku vlastně ve dvoupokovém bytě. Bohužel, ještě. Maminka je v invalidním důchodu, takže těch peněz taky nemá na zbyt. Ono se to ale v tom vašem vztahu celý zamotalo nejen kvůli chtíči mít miminko, ale po tom rozchodu se stala Denisku ještě... Taková divná věc, já bych řekl. A fakt je divná, jako odpust mi to. Já to, jako dějou se různý věci, dějou se věci, které prostě člověka úplně na první dobrou, ano, nenapadnou. Mm-hmm. Pavel má bratra, jmenuje se Michal a vlastně jsem se mladší. S ním a je mladší. Seznámila jsem se s ním vlastně ještě v době, když jsem s Pavlem chodila. A taky jsme se rozuměli, oni jsou bráchové, takže bych řekla, že jsou si docela v něčem podobný. Mm. A... I když ne fyziognomicky, no, ale myslím, povahově. Určitě. No, přesně to, tak. To jo. No a vlastně, když se Michal dozvěděl, že teda Pavel se mnou rozešel, tak se mě snažil nějakým způsobem utěšovat. My jsme se začali psát, on mi i nabídnul, že když budu potřebovat, že mu můžu zavolat, kdyby mi bylo smutno. A vlastně, jakož jsem byla z toho rozchodu docela mimo, myslím, že jsem byla hodně nešťastná, tak jsem ráda využila toho, že jsem se s ním mohla popovídat, že mi prostě obejmou, když mi bylo smutno. No a stalo se to vlastně to, že jsme spolu začali spát, začali jsme se milenci. A jako možná z nějaký části trošičku natruc Pavlovi, možná jsem chtěla, aby se to Pavel dozvěděl, aby si uvědomil, že udělal chybu, že se mnou rozešel, že prostě měl se mnou zůstat. Vím, že to není jako asi možná fér. Určitě. Já to řeknu jinak, kdyby tě bylo 16, tak se tomu nedivím. Vím, je mi to jasný. Prostě se to stalo, nedá se to vrátit. A to jeden háček, dva háčky. Ono to má vlastně celkem 4 háčky. Ono to má víc háčků. No. Tak první háček je ten, že onen Michal, bratr Pavla, je ženatý. Ano, přesně tak. Ještě k tomu. Ta jeden háček. Dva háčky jsou, že má dvě děti. Mm-hmm. A třetí háček je, že jsem před měsícem zjistila, že jsem těhotná s Michalem. To je hák. To je velký hák. A on to ví? On to ví. Není z toho vůbec nadšený. Já jsem teda původně myslela, že
že spolu budeme ve vztahu pokračovat, že opustí manželku, že se rozvede. Že se rozvede, ano. A že teda spolu budeme žít, že se postará o moje dítě, nicméně on to prostě vzal úplně jinak a nutí mě, aby šla na potrat, aby se toho dítěte vzdala, a což já samozřejmě nechci, protože už vzhledem k tomu, že bych třeba mohla mít nějaký zdravotní potíže, nemusela bych těhotně. Mít další dítě a tak dále. Takže já s tím nesouhlasím a teda nevím, co dál, no. Jakože budeš svobodná matka. Svobodná matka, teď bydlíme s tou maminkou. Super. Takže to je taková zapeklitá situace. A ty, když zůstaneš na mateřský, tak peníze vezmeš kde? No, tak určitě bude nějaká mateřská. Nějaká? A hold, budu si muset najít nějaký přivýdělek. Nevím, jak to udělám, zatím vůbec netuším. Před měsícem jsem se to dozvěděla a zatím nemám vůbec žádnou představu, co dál. No, teď se budu ptát. Pavel o tom ví? Pavel o tom ví. Tlačí nějak na bráchu, aby to nějak vyřešil, nebo bavili jste se spolu o tom, nebo jinak bavíte se vůbec s Pavlem? Tak jako určitě se ještě nějakým způsobem spolu komunikujeme, ale ještě na toto téma jsme se spolu nějakým způsobem nesedli. Spíš se to tak dozvěděl a co vím, tak není vůbec nadšený z té situace, je na Pavla, na Michala naštvaný, že se to vůbec stalo. A on vlastně i věděl, že se s ním schází, myslel si, že spíš nastane ten problém v tom, že to na něj praskne u manželky a netušil teda vůbec, že by to dopadlo takhle. Jasně. Takže... No a to, že to potom prasklo, tak ono to prasklo, no, teda, že to Michalova žena ví. Tak to je zkažených několik životů. Upřímně. Byla si vážně tak naivní, že si myslela, že opustí ženu, svoje děti a že se bude věnovat tobě a dalšímu dítěti? No, to byla, když jste spolu, a teď se jenom ptám, protože ty si to řekla sama, stali jste z vás milenci, vy jste spolu vlastně nezačali chodit, vy jste neměli žádnou velkou love story, to je prostě spaní spolu. Je fakt, no, to byla moje blbost, já jsem vysadila i prášky po tom, co jsem se rozešla s Pavlem a co jsem si říkala, tak když prostě, tak jsem je vysadila. Ani jsem se o tom Michalovi teda nezmínila, ani jsem nad tím nepřemýšlela, protože v tu chvíli, jak jsem byla rozhozená z rozchodu, tak mi to nějak nepřemýšlelo. Rozumím, to se stává. Za to tě nikdo nemůže odsuzovat, to jsou prostě věci, které se někdy stanou a nejhorší věci se stávají ve chvíli, kdy člověk nejméně chce a očekává. To tak prostě je. A když se něco boří, tak tomu vždycky říkám, buď hezká trojka, nebo ta odporná trojka, jako, že to je vždycky na třetí. Na nás teď je, aby jsme zkusili věci urovnat, pojmenovat, vysvětlit, nevím, vůbec nevím co. Jste třeba domluvení jako, zeptám se jinak, ale s Michalem, že bude třeba na dítě platit, když si ho necháš? On by chtěl ten problém vyřešit tím stylem, že prostě půjdu na potrat. On nevidí jinak, jiný řešení, nezajímá ho to, on je naštvaný samozřejmě. Což na jedné straně chápu, a na druhé straně potěhotnila si ty a to dítě je tvoje a spal s tebou on, když byl ženatý. Přesně takže... tak. Nevím. No nic, pojďme si poslechnout v první řadě tvoji maminku, která je tu s námi. Je to hrozně milá paní. Pojďme na to. Říkala jsem Denisce, ať si s ženatým chlapem nic nezačíná, ale nedala na mě. Michal je proutník, slibotechna a sukničkář. A s takovým mužem si je lepší nic nezačínat. Mamka. Je naštvaná, asi je hodně naštvaná. A maminka právě teď přichází. Tak, Jiřinko, pojďte za náma, dobrý den. Dobrý den. Opatrně ze schodu. Já si to neodpustím, ale posaďte se tady hezky. Tak, stejně si to neodpustím. Mám jednu kamarádku z hereckého světa, to je Valérie Zavadská. A normálně jste jak kdybyste byla její sestra. Děkuji. Nejste její sestra náhodou, utajená nějaká? Ne, nejsem. Jste celá Valinka, akorát, že vy nemáte tak hluboký ale hlas. To je, ano, nemám. Ona to je mluví moje oblíbená herečka. Mm-hmm, známý. Nejpě to má trošku. Je. Máme spory. Já bych jí přála Pavla, protože Pavel je hodný člověk. Akorát nechce děti. Hmm. A to akorát je strašně silný, akorát. Ona je jinak hodná, chytrá holčina, ale dělá kraviny, no. Co by žena neudělala pro to mít dítě, já vím, někdy.
někdy. Zase jsou daleko horší ženy, to už jsem tady říkal, které pro to udělají úplně všechno. Ona jenom prostě, nevím, se nechala nějak unést nějak divně. Oblbnout. Asi oblbnout. Taky je. Trošku. Michal je takovej proutník a zbabělec. A já vím, že to bylo prostě na truc Pavlovi. Pavel nechtěl děti, protože vlastně už děti má. Ale takže... hlavně, jestli to chápu dobře, on se cítí starý prostě. Jo. To, sice nechápu, proč se v 55 jako já ho starý. Tak trochu chápu vzhledem k tomu věku, že prostě... Bacha, nebude za chvíli taky 55. Jo. No za 5 let. Tak. Nevypadáte, ale... To je za chvíli, děkuju. Ale... Někteří chlapi jsou prostě takový pohodlní, že už... Chtějí mít klid, no. No, že už chtějí mít takový ten svůj klid, no. Já to chápu na jedné straně, ale moc bych jí ho přála, protože byl hodný. Je to hodný člověk. Jiřinko, ta alternativa, že si Deniska nechá miminko a bude bydlet s váma i s miminkem. No, my bydlíme spolu a... Já se ho nenechám vzít. Mně je to strašně líto, ale já opravdu nevím, jak to budeme zvládat s mým malým důchodem. No, budeme to muset nějak zvládnout. Prostě se najdu nějakou brigádu, když budeš moc, tak budeš hlídat třeba, když jdeš doma. To samozřejmě ano, ale... Já na potrat nejdu, ale to jsem řekla hned z začátku. Já vím, kvůli tomu se... Já tě nechci nějak do ničeho tlačit, ale vím, že je to s dítětem... strašně těžký sama. Co když si budeš chtít najít svůj byt a být sama? Ale zvládly to jiný matky, samoživitelky, tak si myslím, že není problém, bych to zvládla. Já bych chtěla pro tebe jenom to nejlepší, aby ses měla dobře. Abys nebyla sama s dítětem, protože víš, že jsme byli sami od tvých 10 let. No, a bylo to hodně těžký. To víš sama. To vím, no. Taky vím, proč máš strach. Já vím, že jsi dospělá, že... si o tom budeš rozhodovat sama, já tě nebudu do ničeho tlačit, ale... Já vím, že to bude to praktického hlediska, chápu to. Chápu nevím, to. Nevím opravdu, jak... Ono to ekonomické hledisko je samozřejmě důležitý, je důležitý a... nikdy člověk neví, co ten život vlastně ještě všechno přinese a s čím se bude muset potýkat. Zaklepejme, aby to bylo všechno úplně v pořádku. Pojďme k těm, nevím, jestli hezčím věcem, ale... Ty máš sobě vlastně jasno. Ty máš já mám 100% jasno. Chlap, nechlap, prostě dítě, je to prvořadý. Určitě. Tento sen se splnil, toto je situace, která prostě je, která se děje. Mě samozřejmě zajímá to, co si myslí třeba Michal. Mě by zajímalo, jak by se tvářila teď v tuto chvíli jeho žena. No, to by mě teda taky zajímalo. No, já si myslím, že by mu dala zleva zprava. Je to zbabělec a vůči své rodině i vůči Denisce. Mně se prostě nelíbí, když chlap, který něco zaviní, byť to zavinění je na dvou miskách vah, tak se zachová ne zbaběle, ale že nutí toho druhého člověka k něčemu, co mu může ovlivnit život, ale komplexně. Jo, protože... on by tím pádem vyřešil své problémy, že jasně, jo? Jasně, no, ale jistě. Nevyřešil, protože stejně to jo. Jeho žena ví, jako vyřeší jenom to, že bude lehčí jeho peněženka. To je pravda. To je celý, nebo nebude mít takovou zátěž ta peněženka. Chtěl si prostě užít, Dani. Chtěl si užít a zodpovědnost tak už na sebe. Bylo, no. Ale jasně, taková byla možná i vaše úvaha, možná jasně. Vaše dohoda. Chápu, když dva lidi prostě něco provedou z té strany truc, z jeho, to bylo prostě, je chlap. Tak on to trošičku i zneužil, no. Viděl, že jsem smutná, tak... Jasně, jasně. No, prostě fakt jako zapeklitá záležitost, tady ty věci. Ale já si myslím, že mluvit jenom o Michalovi a nemít tady Michala, tak by bylo taky nefér. To je asi ten důležitý moment toho našeho povídání. Na rozdíl od Pavla, který už jsem viděl, tak Michala jsem neviděl. A jsem fakt zvědavý, jestli je takovej, jak ho brácha popisuje. Teď myslím, jak Pavel popisuje Michala. Pojďme si ho poslechnout. Dnes si mě docela líto, ale já se rozvádět nechci. A svoji ženu mám rád a mám rád svoje děti a chci je připravit do dětství.
Takže takový frája. Děti nechci připravit o dětství a proto spím s jinou ženou. To je super. To je taková docela dobrá úvaha. No. Já vždycky přemýšlím, abych neřekl, a proto se já jí dívám tady do těch poloprázdných desek a bych neřekl něco sprostýho, protože v některých situacích se to úplně přímo nabízí. Je zvláštní, že oni jsou s Pavlem úplně každý... dva bratři, ale úplně každý jiný prostě. To někdy to tak v životě já, to je až neuvěřit. Ale i povahou, i ze vnitřkem prostě ano. Jsou. No. Jsi připravená na to, že Michal přijde? Já jsem s tím připravená, jsem s tím smířená. Jo, tak Michal přichází. Jsem říkal před chvílí, že působíte jako frajer. To jsem řekl já, ale řekl to vlastně i brácha, protože Pavel říkal, ale ne v tom negativním slova smyslu, on říkal, no on Michal je prostě takový frája. Takový, že působí na ty ženský a tak jako. Tak ženy. Michal a ženy. Michale, manželka, dvě děti, šťastný manželství, do toho milenka. Kolik takových milenek bylo? Tak se to nepovídá, ale nebylo to tak zase úplně. Co to je, nebylo to tak zase? Tak to vezmeme třeba za poslední dva roky? Byla nějaká? Kromě? Ne, jenom jedna. Jenom jedna, jenom. Tady ta, na kterou koukáme? Ano. A co Šárka? To bylo trošku všechno jinak. Jak jinak? Tam jsme spolu nespali se Šárkou. Vy jste spolu se Šárkou nespali. Kdy jste spolu nespali? Když jsme se viděli. Že ona říkala teda jako něco trošku jiného. Tak co Šárka? Šárka může říkat, co chce, ale já prostě nevím, jak to je. Se Šárkou mám čistý svědomí. Se Šárkou máte čistý svědomí. Tak to zkusíme jinak. U vás ve firmě je potom ještě jedna, Jana. Co, taky máte čistý svědomí? Tak na týdenní dovolené? To je neuvěřitelné. A manželce jste říkal, že jste na školení? Ale tak zase Jana... Co Jana? To měla problémy se svým manželem a... Jo tak, takže vy jste vlastně takový ten léčitel těch ženských srdcí. Problémů. Už tomu rozumím. Mm. Každá žena, která má problémy, tak přijde za Michalem. Ten a Michal ji utěší. Já jsem ironický teďka, ale já za prvý nemám rád, když ze mě někdo dělá blbce. To za prvý. A za druhý nemám rád, když někdo, když už dělá nějaký blbosti, si to neumí přizpůsobit tak, aby se to někdo další nedozvěděl. A při vší úctě přijít k vám do firmy, tak od recepce do třetího patra se najdou nejméně dvě, které prošly vaší postelí. Za poslední dva roky. A to je jejich tvrzení. Jasně, jejich tvrzení proti tvrzení. Jasně. No nic, tak jedna je tady a je navíc těhotná. Tak co s, tím, co s tím uděláme? Musí zapotrat. No, proč? To je... Zaprvé, proč a proč musí? Protože když... Co? By se ti ulevilo, veď? Ne, nech to ne. No. Jasně. Proč? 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 Tak proč? Musí. Protože já už další dítě nemůžu mít. Jak nemůžu? Jako, já mám už dvě svoje, já jsem šťastný. Já jsem šťastný. Mm-hmm. No manželka asi už není moc šťastná. No já to musím nějak urovnat. To dokáže ukecat doma. Urovna? No. Jo. Proč zahýváš, když jsi tak šťastný? Ale tak to není zase úplně takhle. A jak to je teda? Co? S Denisou to bylo jinak prostě. No utěšoval jste jí, protože měla problémy. A máš se mnou dítě. A ty jsi mi volala sama. Jestli se sejdem... Ty jsi mi nabídnul, že kdykoliv budu potřebovat, bude mi smutno, že ti můžu zavolat. A kdo zavolal? Já jsem zavolala. A kdo se chtěl sejít? Já jsem se chtěla sejít, protože jsi mi to nabídnul, bylo to oboustranný. Mhm. No. Zeptám se jinak, Denisa teda řekla, Michale, vyspí se mnou a udělej mi dítě? Tohle zase úplně to nebylo, ale tak nějak to prorostlo, to tak... To je dobrý příměr, myslím, že si ho všichni můžeme zapamatovat. Dobrý. Jestli si něco z tohoto dílu budu pamatovat, tak tady toto určitě teda. Ona byla hrozně smutná, tak prostě
jsem mi utěšil, ale... To jsme si všimli. Tak, no nic, jako já nebudu, já tady není mým úkolem vás nějakým způsobem zhazovat, se směšňovat, dělat z vás blbce, protože to se sebe děláte sám, takže to je úplně jedno. Ale zas na druhé straně, ať je to jakkoliv, vám připadá úplně normální, že brácha s ní prostě rok žije, potom víte, že brácha nechce mít děti, se stanete teda tou pomocnou rukou místo toho, abyste toho bráchu chránila, abyste jí vysvětlili, že prostě brácha už z nějakého důvodu dítě nechce. Abyste jí řekl, že vy byste taky už dítě nechtěl. Já jsem mi to vysvětloval, že prostě bratra chápu. Že prostě ten vztah ukončil. Přeci jenom 25 let starší a už má dvě dospělé děti. Dali svobodu. Ona to neunesla, tak prostě chtěla být bratrovi na blízku, tak se začala se mnou. Protože nevěděla o těch 6 z té firmy. To by si začala stejně, že jo? Nevím, jak by to dopadlo. Ale já vím. Jo? Jsi to tak plánoval? Já. No možná jsi mohl být taky trošku vyčuraný, z toho využil, že jsem smutná. Yes. Já myslím, že jo, taky trošku. Jsi takový. Proč bych to využíval, kdybych měl dalších 6 ve firmě? No tak proč než už 6, tak proč ne 7, veď? Do sbírky. Do sbírky, no. Ono, konec konců týden má taky 7 dní. Tak to je trefná poznámka. To má za to prorostlo. No. Chudá má ženka. Michale, teďka jako vážně. Kolik budete platit měsíčně? Já doufám, že nic. Jak doufám, že nic? Já se ptám, kolik budete platit, protože jestli jste dobře poslouchal v zákulisí a zrovna si netextoval s nějakou jinou milenkou, tak, a to už jsem teďka zprostej, tak Denisa si nenechá to dítě vzít. Já jsem to slyšel, mám. No. Tak ale ona si to ještě rozmyslí určitě. A proč by si to rozmyslela? Jakože na ní budete působit nějak nátlakem? Ne, ne, ne. Budete slibovat, že se rozvedete? Nebo já, i kdybyste se rozvedl, tak budu první, který doporučí, ať si vás nebere. To byste ani nevzal. Já se rozvádět nechci v žádném případě. Bych střeba, na to taky jsou dva. Ona taky může přijít manželka, že se bude chtít rozvádět. Tak kolik budete platit měsíčně? Já nechci platit vůbec nic. No, by se z toho nejradši vykroutil. Když budete mít dítě, který se narodí, budete platit alimenty. Ale když jsme začali spolu spát, tak jsem neřekla, že nebereš prášky. Ty jsi se ani neptal. No. Myslím si, že na to jsou taky dva. Jeden, co se ptá, nebo jeden, co si dává pozor. To je... Jako, ona nebrala prášky, ale že ty bys používal ochranu, to tě třeba nenapadne. Vždycky je to na týžení. Mně se to vždycky na těch chlapech fakt strašně líbí. Ty, ale já nic. Takový alibi trošku, že? Jaký to bylo, když jsi to oznamoval bráchovi, že je těhotná? No, dnes se to těžce, no. A bych tě naštvali na mě. Myslím si, že to první bylo správně, ten výraz. My to umíme vypípávat. Hodně, hodně jako naštvali. Pohádali jste se skrz to? Hodně. A můžu se zeptat ještě na jednu takovou impertinentní věc? Co manželka na to říká? No, tak tam je to trošku špatný, ale... Ale? Já to nějak urovnám, to nějak vyžehlím a... Nemyslím si to. Prostě si to nemyslím. Ono vždycky se chodí tak dlouho, jak se to říká s tím příslovím, sečbánem provodu, až se ucho utrhne? Tak. Myslím si, že se utrhlo nebo urvalo. Ještě ne. Ty jsi takový docela sebejistý, to je obdivuhodný, musím říct, že nikoho takového jsem tady už dlouho neměl. Sice nejsem úplně jakoby kluk z plakátu nějaký, který prostě by šel jak psi má, ale zase v rodinu se vždycky postarám. Tak se ptám, kolik budeš platit? No. Já už jsem řekl prostě, jsem naštvaný, nechci prostě dítě jako zde nesou, chci, aby prostě šel na potrat. No a já nepůjdu, takže... Bude to vaše dítě. A to slovo vaše, to se dá docela snadno už v dnešní době dokázat. Já, tak proto trošku jako supluju už takový to, co se budete domlouvat potom. To znamená, jak se dohodnete, jak se domluvíte. Jak to chceš dělat? Co jak chci dělat? Nepělíte 0 plus 1, nebo co to máte za... 2 plus 1. Chceš blázen?
Já ale nepůjdu na potrat. Náhodou budou nějaký potíže, zkomplikuje se to a pak nebudu těhotná nikdy. Ale nebudu... Tak se to... Čekáme spolu dítě, tak se prostě postaráš taky. Jestli jednou budeš táta, tak ty alimenty zvládneš, ne? S tím musel počítat trošku. Já už mám dvě děti. No a co, tak budeš mít třetí, no. Se nezblázníš, ty. Možná nejen třetí, čertví, jako. No. Ne, opravdu, tak se tomu postav čelem. Starej, já se tomu stavím. No to jo teda, jak zbabělec. Jak to? Protože mě nutíš jít na potrat. Já se tomu postavil. Srap, ty vado. To je to postavení tady, to jako říct, jako... Jdeš na potrat. To je super teda. No nic, hele, já si myslím, že je dobrý a přivítat ještě jednoho člověka. Jsme zvažovali, napřed jsem si myslel, že pozveme manželku. Mně by se to fakt jako docela líbilo, protože takový tři ženy proti jednomu sobcovi, to je prostě, a mohl bych přidat ještě pár superlativů od Narcise až tak dál, tu bych urazil kytky. Zažil jsem horší věc. Nakonec jsme to, ano. Neuvěřitelné. Myslím si, že to horší teprve přijde. Máme to vůbec nezasazujte. Nic, já to dopovím. Přijde ještě poslední host, manželka to není. Vás uklidní, Michale. Na druhé straně nevím, jestli úplně, protože přichází váš bratr Pavel. Zdravím. Zdravím, zdravím. Denisa se zamilovala do rozvedeného Pavla. My jsme se skvěle rozuměli. Doplňovali jsme se, fakt jsme byli zamilovaný hodně. On ale po roce vztah ukončil s tím, že Denisa potřebuje partnera, který si s ní založí rodinu. A Pavel viděl, že se trápím, viděl to, že jsem smutná. Denisa si začala milenecký poměr s jeho mladším ženatým bratrem Michalem. S ním otěhotněla a pevně doufala, že se rozvede a vezme si ji. Michal se ale rozvádět nechce. Musí na potrat. No, proč? Proč a proč musí? Zůstane tedy Denisa na dítě sama? Teď jako vážně. Kolik budete platit měsíčně? Já doufám, že nic. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Ahoj. Jak se rozzářila? Já taky. To je dobrý, aspoň někdo se rozzářil. Já bych mu dal facku normálně. Jestli málo. Jo. To je jako prostě úplně do nebe volající. Nebudu nalhávat, Pavle, že jsme si nepovídali už v zákulisí a že jsme si říkali nějaký věci. Ale upřímně, my jsme si tam potykali, tak budeme si tykat i tady. Pak 55 je takový věk a navíc, když se na to podívám, prosím, vůbec na 55 na nějakýho dědečka nevypadáš, jako to je. No. No, já už jsem přece jenom starý krokodýl, jak mi vždycky říká maminka, a nejsem zastánce toho, že by si chlap měl vyrábět svý vlastní vnouče, jo, tak přece jenom 55 je na tohle hodně, ať jako si kdo chce, co chce říkat. Já to chápu, zase na druhé straně bys nebyl ani první, poslední, který si, a to se mi taky líbí, dneska to tady je perlička za perličkou, vyrobit si vlastní vnouče. Pořád to bude tvoje dítě, třeba jako až si ho jednou s někým někde vyrobíš. Nehledě na to, tady nad tím brácha vůbec neuvažuje, a přitom mezi váma je rozdíl 10 let, 9 let. A tomu je to jedno. Ten no. Prostě ty ženský tak nějak jako, že střídá. Ženy jsou někdy naivní a prostě skočí nevím na co teda. Jsou každé jinačí. No jo, ale brácha je v nejlepších letech, se říká, mezi 40, 50, tak to prodává. Jasně, tak to prodává, no. Chápu to, už mlčím. Tak, ale mě by teďka zajímala jiná věc. Miloval jsi Denisu? No, samozřejmě. A tebe vystrašilo fakt jenom to dítě? No, jako člověk nemusí být žádný Einstein, ale když se dá jedna a dvě dohromady, tak... Když potom počítá, kdyby šlo do první třídy, kolik mu je, kdyby maturovalo, že už se toho pomalu člověk nemusí dožít, tak jako... Kdyby jsi to měl jako já, že tě nebaví matematika, tak vlastně tady o těch věcech vůbec neuvažuješ. No, když to... Mě počty vždycky šly, no. Mě sice šly, ale nebavily. Ach jo. Jaký je tvůj brácha?
Kromě toho, že bys mu dal teďka přes držku, jako, což chápu. No já vždycky bráchu v některých věcech obdivoval. On to vždycky s holkama uměl líp, tak to jsem já vždycky záviděl. Já to jsem si všiml. No na rozdíl od něho jsem další perlička, já vždycky říkám od přirození plachý. Jako když já jsem ve společnosti, tak kam mě postaví, tam mě za hodinu najdou. Aha. Já jsem se vlastně jednou v životě v podstatě překonal, že jsem dokázal oslovit Denisu, že jsem k ní přišel a jo, řekl jsem a zbalil si, co? A zbalil si. No, až jsem se divil. Jako, jo, když člověk starý krokodýl zbalí takovouhle krásnou mladou holku, tak já jsem čekal to ne, na to jsem byl připraven a... A ono jo. Ono jo, no. A ty se toho potom vzdáš, chápeš to? Ale zase... Já vím, ta matematika, nechej tu ne, matematiku. Ne, ta odpovědnost jako... Ale já vím, mně se líbí, že jsi zodpovědný, to je bezvadný. Na druhé straně, ale, a to zase si nenalhávejme, ty jsi pracovitý. Ty jsi prostě člověk zodpovědný. To, že máš svoje děti z manželství a já nevím, co, že to všechno je funkční a všechno funguje. Takže já si myslím, že tak, jak umíš počítat, ta ekonomická stránka, ta je teďka zanedbatelná. Mě zajímá ta citová. Víš, protože prostě tady sedí holka, kterou si vlastně miloval a já při vší úctě, já nejsem žádná vědma, nic takového, nejsem žádný chytrolí, ale když uvažuji jenom prostě svojí hlavou, citem, ty přicházíš, ona se usmívá, rozněžní se, jako kdyby přišel král před nějakou malou princezničku a ty se na ní culíš, to znamená, že jako ta love story, když úplně odmyslím tady toho, tak jako to prostě pokračuje. No já to nezakrývám, ale přece jenom bylo to těžké rozhodování, ale... Ale? Řekni mi, jak oznamuje chlap, který má krásnou ženu, musíme se spolu rozejít, nebo najdi si někoho mladšího, protože já jsem starý krokodýl. No to je fakt jako... No, v podstatě takhle, teď jsem hledal ty slova, ale to bylo úplně stejně. No. A víš, že to je blbost? No, přece jenom těch 25 let, jako čím budu stárnout, tak vlastně těch 25 let bude čím dál, no jo, ale ta propast přece jenom bude čím dál větší, jako... Pořád stejná. No, číselně. No. No, ale... Ne, já ti řeknu takový kouzlo, jo, 25 let. No. Až tobě bude 85, bude 60 a bude to úplně stejné. No to jo. Budete sedět na zápraží a budete se dívat na vnoučata. No jo, ale když jí bude 40, no, to už bude 60. Řeš, až jí bude 60. No, tak to už se, no, přece jenom chlap stárne a kdo má stíhat takovouhle pěknou mladou holku, že jo? To je super, to se mi teda líbí. Jste no. Si to v té rodině hezky zařídili, chudák nešťastná máma tady. To jsou no ne, no tak věci. Právě proto jsem jí chtěl dát ale tu právě, volnost, tvůj, aby... To je tvůj problém tohle, furt jenom kecáš, povídáš, mluvíš. To no, říká ale... ten pravej. A kdyby šel rovnou k věci, tak prostě to... No tak já chci no, ale... tu věc, ještě mi neodpověděl, kolik bude platit. No ale brácha, vem si, že... No... Že jo, je to žena mladá divoká, tak má svý potřeby, tak jako když já potom přilezeš tu šedesátku a dál, tak... Ty jsi tak... dravec, prostě krokodýl si říkal, tak prostě... No starý krokodýl, no to neznamená dravec, starý krokodýl už je, že jo, ale... trošku pohodlnější. No, ale, no. Hoďme krokodýla do rybníka nebo do řeky, ten mě až tak moc netrápí, mě zajímá teďka to miminko v bříšku. Pánové, znovu se ptám, kolik budeš platit, ty si ho necháš. Co s ní bude? Co s ním bude? Tak se to... Já nevím, prostě... Co? Já fakt nemůžu, prostě, já jsem... Mám rád svou manželku, mám rád své děti. No tak půjdeme k soudu, on to tam vyřeší. K soudu chceš? K soudu. No tak to by nevyhrali soudem. No tak jako co jinýho, když ty nejsi schopný, nemůžeš, prostě říct muset. Nějakou normální... normální je ti jasný, věc. Že ten soud prohraješ, to je prostě... Brzy. Jo. Cože ho? Prohraju. Jo? Z kterého jsi světa? Právě si tady z toho. Máš toto zapotřebí? Já... Víš, co jsi způsobil vlastně svým způsobem? No, ale že to veme takovýhle konec, jsem nepředpokládal, tak... Ježíš... Já vím, jsou to dospělí lidé, všichni jsou dospělí. No, jeden můj známý říká krásnou hlášku, po zemi běhá kolíku, a tak jsem předpokládal, že ten kolík, koho si najde, bude podstatně mladší, že bude blíž. To nebude hlavně brácha. A že nebude hlavně ženatej. No. A mít svoje dvě děti. No. No a... Ty jsi šťastně rozvedený. Dá se říct, ano.
Já když to tady poslouchám a Denny, já tě pořád miluji a... Já tě taky pořád miluju. Já vím, co jsem všechno řekl, no, co... Blbost. Já to dítě vemu na sebe, protože je moje. Jak ho vezmeš na sebe? Jak ho vezmeš na sebe? No. Jakože si necháš napsat do rodného listu? Jakože budu jeho otec. I když si říkáš, že jsi na dítě moc starší? No moc starý? A... Takže jsi si jistý? No naprosto. Naprosto jako jsi si jistý. Přece nespůsobím tohle, co by tady jinak hrozilo, že... Hele, brácha, no? Uděláme to takhle. Když to uděláš tak, ty říkáš... A to se neplete se do toho. A to taky byla dobrá hláška, mě se to líbilo. Vlastně neplete se do toho. No. Tak já teda to dítě budu přispívat. Tak to je super, teda. No. Mm. To tak najednou. Mně se teda líbí víc tady ta varianta, já bych se na ně úplně vyprnul. To nic, to bylo jenom tak mimo, to nikdo neslyšel. Jestli tomu dobře rozumím, já jsem teda byl s otevřenou pusou. Ty se řídíš takovým tím pravidlem, který se říkává, jako že není důležitý, kdo udělá, kdo vychová? Ano. Přesně tak. Hele, úplně je... ze všeho nejvíc. Nejvíc. Tak dobrý, no. Ty už neblbni, neblbni. Hodně štěstí, mámo, hodně štěstí. A... Jo, díky. Jsou věci, které život hodně zamotá. Jsou věci, které jsou o lidech. O nás lidech a já si myslím, že každý by měl nést svoje následky. Když se tak nestane, tak je dobře, že jsou lidé, kteří řídí svůj život ne peněženkou, ne chtíčem, ale srdcem. Mějte se hezky. Budu šťastná babička.